Dobrý večer, dámy a pánové. Dneska jsem se rozhodl úvodní rozřazení a rozdělení na dráhy týmů udělat u nás doma a ne v baru Dynamo. Z důvodu, aby jsme prostě nějakým způsobem ušetřili čas a mohli hned od začátku začít hrát. Přejdeme rovnou k losování. Ještě než začnu losovat, pozvali jsme si i notáře, který bude kontrolovat správný průběh losování. Nyní budu postupně tahat kartičky, kde jsou napsány týmy a rozrazovat je na dráhy. Takže první tým na dráhu číslo 1, Kočkodani. První tým na dráhu číslo 2, UAX. Třetí dráha, Kokosy. Čtvrtá dráha, první demoliční. Druhý tým na dráhu číslo 1, Kiki, nováčci. Druhý tým na dráhu číslo 2, Arakary. To si milu prsklénou. Třetí tým na dráhu číslo 3, Kokosy. Pardon, Šance. Na čtvrtou dráhu Lůzři. A teď je tady nemilá skutečnost pro tým Ne, poněvadž se stala situace, že máme pouze 10 týmů. To znamená, že 2 týmy budou při prvním rozdělení, při prvním rozlosování rozdělení. Takže tým Ne se rozdělí na dráhy číslo 1 a 2 a tým Koule, což jsem já milu, jsem ani nedával do slosování s tím, že nás rozdělí na dráhy číslo 3 a 4. To znamená, ve finále první dráha Kočkodani, Kiki a jeden z Nene, druhá dráha UAX, Arakary a druhý z Nene, třetí dráha Kokosy, Šance, Koule, čtvrtá dráha, první demoliční, Lůzři a druhý z Koule. Dámy a pánové, to je zatím ode mě vše. Příjemnou zábavu.